No nazdar. V dnešním díle se podíváme, nebo spíš budeme hledat křováky z kmene Hadza. Tak droník se nabíjí. Tady se jezdí takhle krásně a serpentínama. Jak se natáčelo s dronem? Dobře, ale nějak hodné. Nevím, se těma horama a ztracený signál. Protože jsme tady zavření v horách. Každopádně máme úplně šukézní záběry. To bude pecka. A tady nikdo není, mě fakt znervozuje, že tady neprojelo ani jedno auto. Ale staví tady k silnici. Ale dole třeba ta silnice nemusí být. A tam už je bagr. Tam vzadu je bagr, který tu silnici zvětšuje. Nevíme, jak to bude dole, no. Lidi nahoře říkali, že je to dobrý. Tak uvidíme, když tak bychom se museli vracet. Nahoře říkali, že to je dobrý, lidi nahoře říkali, no. Try, zkus to. No. Tak uvidíme. Když tak se musíme vrátit a to je... Tak to podle mě bychom nevěděli nahoře. Den cesty. A navíc, tady je to plné písku. A tohle bychom asi nevěděli, nebo... Spojku bychom museli měnit po cestě. Tak uvidíme. Snad se budeme muset vracet. Cesta zpátky neexistuje. Existují jenom cesty vpřed. A do boku, jestli jsi škrab. Hej, jde, jej, půjdu. Can you push it? Just push it. Tohle byla definitivně ta nejhorší cesta, jakou jsme kdy jeli. A jestli jsme ji zvládli nebo nezvládli, to vám teď nemůžu samozřejmě prozradit. Ale bylo to perfektní, perfektní peklo. A to si necháme až do filmu. Tak jedeme dál. Museli jsme vyměnit spojku, protože jsme tam pořádně potrápili. What? Yeah, this is my friends and people. And this one, why yeah, you can write your name, Ali. Jestli chcete taky vaše jméno na tuktuku nebo pohled či suvenýr z Afriky, tak si pospěšte. Za chvilku totiž už letíme domů, abychom dodělali tenhle ten film a mohli se pustit na další cestu. I have like this and you have... Good. Asante. To bylo hezký. Tomuhle klučinovi se líbila ta moje čelenka. A tak jsem jednu vyhrabal záložní, kterou jsem měl v brašně. A dal jsem mu ji. A celou dobu se takhle prohlížel v zrcadle a ve zpětném zrcátku a koukal na sebe a smál se a byl... Měl radost a to bylo hezký. Tak, další týden. 13. díl, ty vogo. Tak jsme pod Kilimandžárem, tam vidíte Kilimandžáro. Tam jak je mrak, tak za tím mrakem je Kilimandžáro. Dneska nepůjde vidět, možná ani zítra. Oni na to Kilimandžáro fakt neuvidíme. Každopádně tady jsme takhle na parkovišti u jednoho servisu, protože spojka odešla z našeho předchozího dne, který byl úplně ten nejvíc maximální. Tady vám střihnu možná jedno video, ale necháme to na film, protože to bylo pecka. No nechám všechno, to uvidíte ve filmu prostě. Tady můžu všechno prozradit, o tom to tady tyhle ty vlogísky nejsou. Tak se tady mění spojka a koupil jsem další. Kdyby náhodou něco, ať to v Ugandě tak slouží dobře. A normálně jsem zjistil, že je to stejný motor, má Piaggio APčko, jak já mám tady tenhle ten tuktuku Atul. Takže když já budu potřebovat nějaké díly koupit si v Česku a potom se to sem dovést do Afriky, tak to koupím přes Piaggio české. OK. And you must say start. Start. Okay, start. It's heavy. Very heavy. Yeah, I am Rambo. Pole. How many kilograms? Kilongabio. 50. 50? Yeah, 50. Pole. 50 kilograms!
Asante. Karibu. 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 Wow. Okay. No, to je záběr, to je úplně jináčí liga. Nová spojka. Je tam olej do převodovky. No, ale to je něco jináčího. To je něco jináčího. Je výborný. A jdeme mrknout na Kilimandžáro, na které se těším už od samého začátku, kdy cesta se začala plánovat. A jak už jsme vystartovali z Jihoafrické republiky, tady jsme mířili, přímo pod Kilimandžáro. A když jsme tam přijeli, tak jsme nemohli věřit vlastním očím. Kilimandžáro nejde vidět. Je tamhle za těma mrakama. Tak jsme tady přespali, že Kilimandžáro uvidíme ráno. A víte co? Neviděli jsme vůbec nic. A takový je život. Zkrátka, Kilimandžáro, uvidíme tak příště. Tak borci, děvčata, jsme si řekli, že pojedeme touhletou cestou, protože po asfaltu je to zkrátka nuda. Tak uvidíme, kam dojedeme. Chtěli bychom vidět normálně Masaje, jako. Ale uvidíme, kam dojedeme. Takhle, když tady v Tanzánii jedete, tak nejčastěji po hlavních silnicích, plné kamionáků, autáků a autobusáků. Jenže to my jsme tady kvůli tomu nejeli. Jen co z hlavní cesty odbočíte třeba k jezeru Easi, tak můžete navštívit kmen, který se nazývá Hadza. A je to jeden z původních a jeden z posledních, který žije ještě tak nějak tradičním způsobem života. Tak jedeme za nima. A pořád jsme v Tanzánii. Karibu. Jambo. Jambo. Mambo. Hakuna Matata. Směrem na Serengeti, kam teda nemíříme, protože je tam až příliš moc turistů a na tom je zkrátka nejsme. Jsme se dostali malou cestičkou skrz vesničky až tady na tohleto opuštěné místečko, kde jsme zaparkovali Máju a postavíme stany pod hvězdami. A tady není žádné světlo, nikde nic. A ty hvězdy večer nádherně svítily. Uděláme timelapse noční oblohy a s tuktukem osvětíme tuktuk, osvětíme stromek, uděláme takový ateliér pěkný a hvězdy budou dělat. A my máme světla? Máme čelovky. To klapne. Jenže v Africe nejste nikdy samotní. Pokaždé, ať jste kde jste, vždycky někdo z toho křoví vyleze. A tady tihleti klučinové z jednoho domečku, respektive z jedné chýše, přinesli pár polínek, dřívek a přichystali nám ohýnek. Tady jsme se pokoušeli zapálit, ale nám to nešlo. A jim samozřejmě to šlo levou zadní, protože jsou to křováci. Tedy bušmeni. A s pohledem na ohýnek a na Davida, jež staví stan, se s klukama dorozumíváme rukama, nohama a učíme se svahilsky, aby jsme věděli na dalších pár kilometrech, jak pozdravit, jak poděkovat, i když to víme. Kluci to vidí poprvé, jak to víš. Já mám hlavu děravou, tak se to učím pořád. A hlavně jsme vyzvídali, kde sídlí kmen Hadzva, protože už jsme kousíček od něj. A kluci nás navedli, nebo ukázali cestu kudma. Ráno, normálně to byste nevěřili, ještě to doutnalo, takže jsem přiložil pár polínek a vyčistil zuby, počkal na Davida, až stane a vyrazili jsme dál. Už jen kousíček a jsme u nich. A v poslední vesničce jsme zahledli tenhle ten krámek. Mysleli jsme, že tam bude nějaké jídlo, ale tam nemají vůbec nic, nějaké mobily, hrnce, a to je tak nějak všechno. Ani to jídlo tam neměli, už jsme byli hladoví. Normálně plášť, plášť. Takových 10 kilometrů
po tomhle písku. Teďka jsme ujeli sotva 50. Vyfoukli jsme ještě gumy, tak je to lepší, ale to se prostě nedá. Jet tuk-tuk má i s náma nějakých 650 kg a 10 km tohleto projet a potom je zase zpátky. Tam je právě jedna vesnice, hodně opuštěná, bušmeni tam žijí. Ještě takovým tím tradičním způsobem, tak jsme tam chtěli dojet, ale s tuk-tukem asi vůbec. Tak bereme teďka drona, podronujeme to, tu cestu a podíváme se, jak to vypadá. Aspoň dalších 2 kilometry, nebo kam dron doletí. Ale nedávám tomu šanci, protože to je jako, na tom se spojka zničí. Všechno, motor se úplně jede v plných otáčkách, to není nejlepší. Tak se podíváme na drona. Trošku jsme bloudili, opravdu to nejde jen tak najít. A Google mapy tady samozřejmě nefungujou. Nějaká čára, silnice tam jakože je, ale na mapě tam není. A tak jsme vytáhli drona, aby nám to trošku prozkoumal cestu kupředu, protože tímhle tím pískem se ani nedá jet pořádně. Jo, můžeš to vzít přes trávu. Jakože já si myslím, že tam někdo jede. Takže nemají danky, ale mají jenom pundu. Aha, tak to nic, já jsem chtěl danky. A tu punda? Punda bílý. Obyvatel další vesničky, v které už ani ta cesta pořádně nebyla, nás nedokázali navést. Ani anglicky, ani svalesky nerozuměli. A tenhle ten pastevec o pár kilometrů dále, ten už věděl a dokázal nás navést. Říkal pořád rovně doleva, doprava, někde je tam potkáte, furt se dívejte, protože žijou v těch chýších, snad je najdete. A tady ani ta cesta není. A víte co? Dorazili jsme na místo. A zažili jsme s nima jeden pořádný den, šli jsme lovit a ukázali nám jejich tradiční způsob života. Je to neuvěřitelné, že jsme opravdu dojeli až za nima. A tohleto všechno uvidíte ve filmu. Tak se mějte hezky. A já děkuju.